27 8 5 9 2 zvědavej. No pojď. Hele, Safíra, hele. Tyž, dostala voca sem z testlamu. Žádná se neodváží. Už, hele, už jdou. Do sebe strkej, běž první. Krávy netrkej rohama, ne? A už jdou. To mě volizuje. Jsme se nedomluvili, žádný výbačky nebudou. Jsem asi hodně zajímavý. Mám svůj fanklub. Ještě do sebe strkaj. Se tomu říká láska. Tak ještě jednu fotečku.